Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u pořadu 22 minut, ve kterém si budeme povídat o sběratelství. Je to už nějaká doba, co jsem naposledy vydal tenhle pořad a malinko si změní jeho formát, to si dneska povíme, ale začneme tím, co se u nás za poslední dobu událo. Jak jste mohli vidět u nás na webu a na mých sociálních sítích, stěhovali jsme se do nových prostor, takže již od května bydlím na stejném místě, jako máme firmu a jako máme karty a stejně jako natáčím. Jediné minus, které to má, je to, že jsem přišel o svůj natáčecí koutek, kde jsem vlastně měl to posezení a podobně. Nicméně, jak můžete vidět, za mými zády pěnu dres a podobně jsem dal ke svému počítači a vlastně sedím zády u svého pracovního stolu. Vedle mě potom další pracovní místo, kde se zpracovaly karty a ve stejné místnosti máme regály s kartama, kde je vlastně teďka přes 100 000 karet. Pak máme ještě jednu místnost, jenom skladovou a pak je tady ještě velká garáž, kde máme všechny různé věci, jak rodinné, tak i firemní. Velkou výhodou je to, že vlastně vstanu, udělám 3 kroky a jsem na pracovišti. A mohu tak natáčet více videí, rychleji stříhat, mít karty hned po ruce. Jo, poslední vlastně rok jsem jenom přijížděl z kanceláře domů, kde jsem doma dostříhával videa a pak jsem zapomněl nějakou kartu naskenovat. Nebo jsem zapomněl kabel a podobně. Takže to se urychlí, ale urychlila se vlastně i práce, zpracování karet, kdy tu sedíme hnedka vedle sebe a pokud pracovníci něco neví a pokud narazí na složitější kartu nebo chce ode mě něco zkontrolovat, jsem hned po ruce, expedice je rychlejší. Má to opravdu spoustu výhod a hlavně se celý proces zrychlil, takže už pomalu začínám sklízet ovoce. Postupně doháním, co jsem zanedbal a vidím to tak, že tak hodinu denně jsem získal jenom tím, že jsme se právě přestěhovali sem a navíc jsem to vlastně zrychlil a tu hodinu denně teďka používám k tomu, abych dohnal to, co jsem zameškal. Mám jeden velký rest a to je video z posledního srazu, ten se konal právě také začátkem května. Měli jsme je naplánovaný již delší dobu, takže jsme to nerušili kvůli stěhování, ale bylo to dost hektické v jednom týdnu začít stěhovat firmu a hnedka o víkendu mít sraz. Ten se nicméně náramně vydařil a už se těším, až video dokončím a zveřejním a zároveň vás pozvu na další sraz, který by měl být někdy v listopadu, vše upřesníme. Další i zmíněnou novinkou je to, že jsme přesáhli 100 000 karet nabídce, takže tady se mnou v místnosti je 100 000 karet. Nicméně koupili jsme nabídku od Milana Jaroše, který již nestíhal sám a vlastně vše expedovat a prodávat a rozhodl se, a že to přenechá nám, takže my jsme odkoupili asi 25 000 karet od Milana, takže postupně přes prázdniny zpracováváme, do toho přinášíte furt nové karty vy a je větší zájem o přeprodej a také tu máme nějaké starší kousky, které právě do konce prázdnin chceme zpracovat a leží tu už delší dobu. Je to tím, že ty 90kové ročníky nebo BA Player okolo tisíciletí se velice špatně poznávají, o jakou konkrétní sérii jde a pracovní se nevždycky ví, jak to zařadit, tak jsme tyhle karty postupně odkládali, že zpracuji já a s mým časovým vypětím to šlo pomalej. Takže se to nahromadilo a teď už to postupně doháníme, do konce prázdnin bychom chtěli tyhle ty starší karty a inzerty, je tam opravdu spoustu zajímavých kousků zveřejnit v nabídce, do toho samozřejmě furt vychází nové a nové série. Přejdeme k tomu důležitému, o čem by měl být dnešní díl. Je tu nový formát 22 minut, že by to bylo tak, že jsem se soustředil na nějaké téma, to jsem zpracoval a ten díl zveřejnil. Bylo s tím dosti práce a také to video časem jak kdyby zestárne a už není aktuální, takže jsem se rozhodl pro trošku jiný styl a více si s váma povídat a hlavně častěji. A co mě k tomu vedlo, podíval jsem se na statistiku našich videí na YouTube, jsem si vlastně mohl seřadit podle sledovanosti a nejvíce jsou sledovaná videa právě 22 minut a úplně nejvíce, jak zjistit cenu karty. To má asi 5000 zhlédnutí, na druhém místě je myslím úvod do sběratelství, ten má skoro o 2000 zhlédnutí méně. Takže 22 minut jasně vede. A potom jsou české produkty a to jsou vlastně breaky OFS nebo Legendary Cards. A dokonce a tam jsou i balíčky Fortuna Ligy, které jsem rozbalil asi 4 nebo 5 a ty mají větší sledovanost než všechny NHL breaky, co jsme doposud natočili. Vysvětluji si to samozřejmě tím, že těch NHL breaků je plný internet, plný YouTube, Facebook a podobně a můžete je vidět kdekoliv, všichni dělají breaky, kdežto ta česká extraliga tolik videí nemá, takže tam je ta sledovanost větší. Tady ta čísla mě vedly k tomu, že si budeme právě víc povídat v 22 minutách a zjednoduším ta videa
z breaků NHL, takže už jste mohli zaregistrovat, že na začátku videí nepovídám o tom, co ta série nabízí, když je to zajímavé, stalo to hodně času. A v podstatě zase zůstane jen ten pohled z vrchu. Pak vám ukáže grafický souhrn toho, co v té sérii můžeme najít a vrhneme se na samotný break, kdy dokonce ještě stříhám vlastně to rozbalování balíčku, takže vidíte jenom v rychlosti ten obsah, co jsme tam vytáhli, aby videa byla co nejrychlejší a měli jste přehled o tom, co jsme vytáhli a co najdete v nabídce u nás na webu, proto to také zveřejňujeme tato videa. Nicméně více budeme soustředit na videa tohoto typu, když si budeme povídat o sběratelství. A právě změna formátu 22 minut vede k tomu, že vždycky jednou za pár dní natočím nějaký souhrn, kde zhodnotíme poslední breaky, co se aktuálně děje, buď u nás na webu, nebo v sběratelství celkově, řeknu vám na to svůj názor a tím to vždycky uzavru v takovém souhrnu po několika dnech. Já věřím, že se mi to bude dařit, protože není tak náročná příprava, už tak se připravuji na ty videa, co točím, takže to fakt jenom zhrnu, přidám svůj názor a nějaké poznatky, ať už z webu nebo z internetu, a budu se ptát na vaše názory. Začneme tedy tímhle novým stylem. Máme za sebou breaky tří produktů, a to jsou Upper Deck Credentials, českou sérii Rekordy české extraligy od Legendary Cards a teďka nejnový Upper Deck MVP 2023-24. A mým tématem dneska je, jestli se vyplatí vůbec ještě stále otvírat boxy a balíčky. Pokud sbíráte už nějakou dobu a nemáte obrovské štěstí, tak sami víte, že se to ne vždy vyplatí. My se dneska podíváme na čísla přímo od nás z webu, protože si myslím, že díky Absolutu ze Zboxu získat více peněz zpátky rychleji a máte tak šanci si koupit další karty. A takže se podíváme na čísla. Začneme Upper Deck Credentials, kde jsme vzali jeden box, protože jsem opravdu tušil, že ta série není nic moc. A kdybych měl zhodnotit, tak ta série je podle mě zbytečná ještě v momentě, kdy Upper Deck dohání jednotlivé ročníky, vlastně se nám mísí 21, 22, 23 a už vyšly MVP 23-24, takže 3 roky dohromady, a že můžete ve videích vidět, že člověk je skoro zmatený, a když vytáhne kartu Trevor Zegrase, měl by radost, že je to roky karta, ale už je v jiném ročníku podobně, takže i ty nováčci se pomalu začínají motat. Credentials vlastně nevyšly 2021 a jsou v update v tomhle ročníku a myslím si, že ta série vůbec vyjít nemusela. Nemá ani podle mě žádnou tvář, jediné, co bych vypíchnul si, jsou ty debut tickets, to je taková charakteristická karta tohoto produktu, nicméně si nemyslím, že je to série, která by měla zůstat a měla si uchovat nějakou tradici ještě v téhle době, kdy ta poptávka trochu upadla a ta produkce je obrovská. To se mi potvrdilo i v čísle, kdy box stojí nějaké 3500, 3600, myslím, je přesná cena a my jsme prodali karty z tohoto boxu, my jsme měli ta slabší, i když podpis Alexe Newhooka není úplně k zahození, ale ty limitované karty nebyly nic moc a prodali jsme karty za 700 korun a za 700 korun nám karty zůstaly, takže když to sečtu, tak jsme na nějakých 1500, takže 2000 jsme v minusu na jednom boxu. Nedokážu si představit, že bychom vzali case, tam samozřejmě nějaká garance lepších karet by byla, a teď jsme trefili hodně špatný box a ta návratnost je prahbíná do toho práce s natáčením, přidáváním těch karet, takže 2000 minus u série Credentials, a určitě vám ji nedoporučím, ale neříkám, že je to úplně špatná série. Ale můžete mít třeba větší štěstí než mi a chytnout a podpis nějakého top nováčka, potom je to samozřejmě o něčem jiném, nicméně to hodnotím tak, že ta série je pouze o jedné kartě, jestli se povede nebo ne. Inzerty velice slabé, ty základní, dokonce vlastně teďka nová MVPčka 23-24 mají o dost hezčí inzerty než Credentials a ty stojí dvakrát tolik. Potom tu máme sérii Rekordy české extraligy od Legendary Cards, kde u českých produktů jsme vypozorovali, že většinou se zaplatí. Nicméně tady ta série mě celkem oslovila s tím, že vlastně všechny karty jsou v magnetických obalech. Čekal jsem ty klasické české, které nejsou tolik populární. A série byla BCW v zahraničních magnetech, což se mi hodně líbilo a působilo to ještě lépe. Design některých karet, dalo by se říct, byl třeba skopírovaný a podobně, nicméně karty vypadaly furt a moc dobře. My jsme měli navíc velmi povedený case, kde byl dvakrát Dominik Hašek v limitu 10, hokejka Jiřího Dopity 20-20 a podobně jedničková karta Viktora Hýbla. A vlastně jsme to spočítali, ten case stál přes 11 000, 11 300 myslím,
a my jsme prodali karty z tohoto caseu za 11 700, takže tam je nějaký malý zisk, plus nám nějaké karty zbyly asi za 1500, takže tady jsme skoro 2000 v plusu, pokud bych nepočítal zase tu práci s tím skenováním, vystavováním a natáčením videa. Takže to tak vlastně legendy české extraligy zachránili credentials. A teď se podíváme na MVP. Sérii hodnotím velice kladně, inzerty si myslím, že si s tím grafici pohráli, i když se jedná o vlastně tu nejlevnější sérii, tu cenově dostupnou pro všechny, tak jsem právě vzali jsme 4 boxy, s tím, že vlastně nebude chodit třeba na přeprodej tolik MVPček, jako nám třeba chodí Series a Platinum, co jsou oblíbené série, takže jsem vzal 4 boxy, aby jsme měli hodně řadových karet a těch Ice Battles a podobně, protože vím, že je tam poptávka a MVP jsme vlastně koupili 4 boxy za nějakých 6700. Prodali jsme karty vlastně během 4 dnů, jsme prodali karty za 3500 z těchto 4 boxů. A ještě nám dost zůstalo, a asi v hodnotě 5500 korun, takže dohromady necelých 9000 za boxy za 6500, takže skoro 2500 zisk, ale vlastně zase je tam nějaká ta práce a hlavně ty MVPčky, ty řadovky si postupně dokoupí sběratele týmu hráčů, Ice Battles taky, ty jsou kolem 20 korun, takže tady se ty peníze vrátí postupně, takže nám tam vlastně ještě peníze kdyby visí. Jo, takže vyplatí se otvírání boxů? Asi moc ne, ale jak můžete vidět, vlastně 2 ze 3 sérií se nám zaplatily, vlastně rekord se nám zaplatili hned, MVP se zaplatila půlka během pár dnů a už se prodávají další, takže brzy se zaplatí, ale zase je tam nějaký časový posun. Nicméně vidíte, že se vlastně díky Absolutu, díky i prodejem těch levných karet, i řadových karet, i těch insertů můžete dostat skoro na cenu toho boxu a pokud máte štěstí na dobré jméno, na dobré karty, tak na to můžete vydělat a vlastně se vám vrátí peníze zpět a můžete si koupit další ať už karty nebo boxy. Takže tím bychom shrnuli 3 produkty, které jsme v poslední době otevřeli. Ještě tam mám natočený, myslím, úplně první video z těchto prostor a to jsou balíčky Tim Hortons Legends. A tak dlouho jsem je odkládal, že je budu muset nadspat někde tenhle týden a nevím, jestli tam je to úvodní slovo a nějak to se stříhám, když tak tam dám nějaký text a podíváme se i na Tim Hortons Legends. Každopádně nás čekají Stager, na ty se už moc těším a na závěr tohoto dílu si dáme 2 věci, na které se hodně těším, a to je nový pořad a nová rubrika, kterou jsem si pro vás nachystal. Novinek bych měl samozřejmě víc, ale už jsem se poučil, že nebudu hlásit o tom, co všechno chystáme, ale vždycky to ohlásím až v moment, kdy to budu mít 100% nachystané, protože náš rozpočet je dosti omezený a musím opravdu vybírat, na co se soustředit, takže místo některých funkcí jsme třeba ladili pár měsíců rychlost webu, tak aby na tom byla tak, jak je na tom teď, že se vlastně tím množstvím těch karet ten web postupně zahlcoval a některé funkce už byly zastaralé, takže chtěli vyhladit a podobně, takže to bylo nejdůležitější. Ale vraťme se k těm novinkám. A to jsou novinky hlavně na YouTube, kdy opět vycházím z těch čísel, z té statistiky toho sledování, samozřejmě už jsem říkal, jak zjistit cenu karty, suverénně nejsledovanější video na našem kanálu, takže jsem si pro vás připravil nový pořad s názvem Absolute Price Point, kdy se budeme dívat na ceny jednotlivých karet. Jak to bude fungovat? Vy mi napíšete a pošlete fotku, obrázek karty, kde by vás zajímala vaše cena a já vám ukážu, jak vlastně hledám cenu karty a podle čeho to posuzuji a vyhodím nějakou cenu, kterou si myslím, a můžeme se o tom společně pobavit. Tyhle dotazy mi chodí často, jako si myslím, že by měla karta cenu a není v tom žádná věda, neznám všechny ceny karet, samozřejmě se v tom pohybuju, sleduju karty každý den, ale opravdu si nepamatuju vše. Postupy vždy stejný, procházím prodané karty, porovnávám podobné hráče a podobné karty a podobně, čím je ta karta raritnější, tím hůř se to hledá, ale hledám nějaké podobnosti, takže tenhle proces toho hledání té ceny bych vám chtěl právě natočit a projít s vámi a dostat se k nějaké finální ceně určité karty. Do toho můžete přidat vy své názory. Takže myslím si, že to bude zajímavé video a jak pro mě, tak pro vás, tak i pro všechny další sběratele, kdyby vlastně hledali ceny určitých karet a našli třeba tohle video spojené s nějakým článkem a popisem, tak by to bylo právě prospěšné pro všechny. Využij k tomu i statistiku u nás na webu, kde vlastně se prodávají tisíce karet měsíčně a všechna tato data máme uložená a chceme je využít pro statistiku, najdete ji vlastně v mojí nabídce
A když chcete naceňovat karty, tak tam máte nějakou malou statistiku, opak v detailu každé karty najdete, vlastně za kolik se u nás prodali tyto karty, kolik jich je vystavených a podobně. Jo. Čím je ta karta raritnější, tím méně té statistiky tam je, ale jak říkám, prodali se už opravdu tisíc a tisíce karet, takže se tam ty data uchovávají a díky checklistu je to propojeno, takže když si otevřete tu kartu, tak tam máte statistiku, kde najdete nějakou cenu, pokud karta již byla u nás na webu prodána nebo vystavena. Dotazy na ceny mi chodí, občas na ně odpovím, občas ne, protože mi píší sběratelé, kde mi přijde, že jsou kolikrát líní si to najít sami, nebo to jsou sběratelé, kteří třeba na Absolutu vůbec nejsou a kolikrát to působí, kdyby chtěli jenom využít mého času k tomu, aby to nemuseli hledat oni. A na to nemám čas. Pokud je to nějaký uživatel našeho webu, tak se často snažím udělat, ale už se mi taky stalo, že mám člověk naposílat třeba 20 karet a hledejte mi to, což prostě, jak říkám, není to no, o tom, že já bych to věděl a nikdo jiný to nevěděl a podobně. Jo, nějak se v tom hýbu, můžu vám říct své zkušenosti, ale taky nevím, že taky se ptám ostatních lidí. Jo, a hlavně mě jako zaráží, když se mě zeptá sběratel nějakého hráče na cenu karty, když by to mělo být přesně naopak a já se ptám a řeknu třeba, když vidím nějakou dobrou kartu Cartera Harta, tak se zeptám Honzy Laštůvky, jestli je to dobrá cena nebo ne, protože v tom chodí a kouká na ty karty každý den a já nekoukám na všechny karty. Furt, i když se teda snažím, tak radši se zeptám někoho, kdo sbírá přímo toho hráče a soustředí se na něj a delší dobu a sleduje ten průběh těch cen, takže sám ví, která cena je dobrá a která ne. Takže se poraním, takže bych takhle chtěl to dát dohromady a zveřejnit vám to. Pokusím se zjistit i názory dalších sběratelů, že bychom to třeba přidali do toho videa. Jak teda poslat první karty do pořadu Absolute Price Point a napište na náš e-mail info@absolutecardcollector.cz. Do předmětu uveďte název rubriky Absolute Price Point a napište, jaká karta by vás zajímala, její cena. Posílejte vždy jednu kartu, prosím, vyberu vždycky pár. A podíváme se na ně, pokud byste nic neposlali, vyberu něco svého, kde jsem sám právě zjišťoval. Většinou, když se snažím třeba něco koupit, nebo zjistit pro Absolut nějaký dobrý karty, tak se právě dívám, jak se ta karta prodává, takže najdu třeba nějaké zajímavé, ale věřím, že vaše dotazy budou chodit. Už teď tam mám nějaké záloze, které bych právě použil pro tento pořád. Druhou věcí, která vás zajímá, je investice do karet. Ano, investice je to hanlivé slovo pro některé sběratele, kteří se pohybují v tom dlouho a nevidím na tom nic špatného. Už jsme si to říkali několikrát, samozřejmě musíte se tomu koníčku věnovat a musí to být koníček a nejenom investice, ale člověk chce přemýšlet nad tím, jaké karty kupuje a proč. Já vám nebudu dávat žádné investiční rady, kterou kartu koupit a proč a která určitě bude s cenou nahoru. Do toho bych se pouštět nechtěl, nicméně nakupoval jsem poslední roky nějaké karty a tím se dařilo a říkám si, že bych to měl zveřejnit a daří se některým kartám i teď, i když je vlastně úpadek, nebo spíš úpadek, ty ceny se srovnávají, ale furt karty, které jsem nakoupil, jdou nahoru, samozřejmě ne všechny. Podělím se s vámi i o neúspěchy, co se týče investování, ale přicházím s rubrikou, bude to článek a můžeme na to vždycky navázat ve 22 minutách, bude to článek, bude se to jmenovat Cards Flow. A budu tam vlastně popisovat, jaké hráče karty nakupují a proč. No, takže to nebudou rady, do kterých karet investovat, ale uvidíte, jaké hráče jsem si vybral pro tenhle typ sbírání, když si myslím, že ta cena půjde nahoru, než bych na tom chtěl zbohatnout, ale prostě budu rád, když ty ceny budou stoupat. Jsem vždycky rád, když si to povede, že to půjde nahoru, takže vám vždycky sepíšu pár karet hráčů, a proč nakupuji a proč si myslím, že by mohli jít s cenou nahoru. Rubrika Cards Flow bude vycházet formou článku a najdete ji vždycky na webu a budu to sdílet i na svých sociálních sítích, případně si o tom můžeme popovídat v 22 minutách. A už teď vám mohu říct, že nebudu jediný, kdo bude psát na Absolutu články o kartách. Už teď mám nachystaný jeden od Davea, Davida Šrámka, a zveřejníme taky zároveň s tímto videem. Nedávno jste vlastně mohli slyšet i podcast se mnou na docela velkém webu Finance.cz, kde se právě zajímají o alternativní investice. A jako první jsem byl zvolen já do dílu o hokejových kartách. Byl to zajímavý zážitek. Odkaz vlastně a najdete pod tímhle videem, nebo na Spotify, nebo přímo na finance.cz, hnedka v lavice je seriál o alternativních investicích a v prvním díle jsem já. A bylo to zajímavé, tak doufám, že to bude zajímavé i pro vás a
právě tam, kde vidět zájem o ty finance, když se ten trh vlastně celosvětově vyrovnává, tak si furt myslím, že zájem o karty je. To je ode mě dneska vše. Samozřejmě nebude chybět soutěž, tak jako v každém videu, tak i ve 22 minutách budeme soutěžit a tento měsíc soutěžíme vlastně o Blastery OPG Platinum, máme pro vás hnedka 3. Normálně jsou soutěže o hobbyboxy, k tomu se vrátíme zase, až začne sezóna, ale o prázdninách si dáme tuhle menší soutěž. Výhoda je v tom, že tady vybereme hnedka 3 vítěze, kteří získají právě Blaster nových OPG Platinum 21-22. Co pro to musíte udělat? Stačí být odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr a potom odpovězte na otázku, která se vám ukáže teďka na obrazovce. Jak můžete vidět, není to žádná vědomostní soutěž, ale většinou se vás ptám na váš názor. Takovouhle otázku dávám v každém videu a vám stačí odpovědět pouze na jednu v daném časovém období. Pokud odpovíte i na další video, získáváte další hlas, takže hlasy se sčítají a potom po konci prázdnin odpovědi vyhodnotíme a vylosujeme vítěze. Takže pokud budete sledovat všechna naše videa, během prázdnin odpovíte na otázky, sečtou se vám hlasy a máte větší šanci získat Blaster OPG Platinum. To je mě vše, já se na vás budu těšit příště, už pomalu se chystám na nové Stager, vzali jsme pár boxů, takže jsem hodně zvědavý, jak se tato série podaří. Mějte se krásně, ahoj.